Nebude to, dívej se! Rychle k němu! No, No,
Honzo, zpátky! Pojď, Peťo! Kde Honza? Co mu to je? Je tam gol. Pojď, Maria! Není! Výborně! Teď se ho měl tam durkovat. Juli, Zezar, Juli! Co tam vrací? Houpej, houpej! Dobře, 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 dobře. Pojďte, kluci! Ještě, zaber. Hrajem, hrajem, ještě! Zatač, Ondraho! Pomozte mu někdo, Cuno! Ale si běsí